Čau čau, vítám tě u dnešního na kanále Zajímavá Premier League. Dneska tady máme i novýho člena do naší crew. Čau, čau. A ten s náma dnes rovnou bude zapojen do videa a můžeme jít asi rovnou na to. Jako první tady máme Manchester City, který bude podle mě vítěz, tak co myslíte? Tak to je bez debat, City vítěz. Za mě taky, sice Arsenal by mohl překvapit, ale za mě určitě City vítěz. Dál tady máme Liverpool. Jak si myslíte, že si bude víst? Já si myslím, že urvou ty příčky na Ligu mistrů, neboli UCL. Já si taky myslím. Taky bych řekl, že půjdou na Champions League, takže tam rovnou šoupnem. Jako další tady je Manchester United, který měl docela dobrou sezonu, hlavně ten konec teda, jo, ale já bych ho dal zase do Ligy mistrů. Já bych ho tam dal taky a před Liverpool. Já bych taky dal Manchester United do UCL, takže jak posiluje. A kam ho dáme, kluci? Dáme ho před Liverpool? Ano, Já bych ho dal teda spíš na to 4. místo. Ale my jsme tě přehlasovali, takže to tam dej. Jako další tady máme Chelsea. Ta by si mohla zahrát přes příští rok Ligu mistrů. A já bych ji dal za Manchester United, jestli s tím teda kluci souhlasí. já bych ho dal do Evropské ligy. Já bych ho taky šoupnul do té Evropské ligy. Sice samozřejmě víme, že minulou sezonu se nedařila, ale Evropská liga za mě. Takže další tady máme Tottenham. Já bych ho šoupnul teda do Evropské ligy. Myslím, že je taková normální příčka pro Tottenham. Takže zase bez trofé, ale Tottenham teď na Evropskou ligu. Tak já bych je šoupnul taky do Evropské ligy, kvůli tomu, že jim odchází hlavní tahoun Tottenhamu. A prostě je to samozřejmě Harry Kane, který byl nejlepší střelec Tottenhamu tenhle rok. A dá se předpokládat, že prostě budou hrát tu Evropskou ligu a třeba vyhrajou i nějakou tu trofej. Já taky souhlasím, takže Evropská liga. Dáme je teda před Chelsea a ještě se vás zeptám, myslíte si, že oni vyhrajou pohár a nebo se umístějí v tabulce na těch příčkách, kde je Evropská liga? Tak já bych řekl, že určitě se tam na těch příčkách dostanou, že Tottenham prostě zůstane bez poháru, jako tradičně. Takže podle mě normálně umístění v tabulce. Souhlasím. Ale nezapomeň, že oni už nemají prázdnou vitrínu, ale už mají dokonce Audi Cup. Os. Takže můžeme jít rovnou dál. Máme tady Arsenal, který je podle mě Liga mistrů, ale za Liverpool podle mě. Já bych je dal taky za Liverpool. A co ty? Jaký máš na to názor? Já bych je dal před Liverpool, ale za United. Akorát přehlasovali jste mě, takže musíme dát na 4. místo. Takže UCL už máme plnou. Evropská liga tam nám, tuším, chybí 1 místo. A Evropská konferenční tam taky 1. A uvidíme, jak s tím teďka zamíchá Newcastle. Newcastle si myslím, že by mohl být na pozici Evropské konferenční ligy. Jaký na to máte názor? Já si také myslím. Taky souhlasím. Takže šoupeme Newcastle na Evropskou konferenční ligu. Jako další je tady Luton Town, o kterém jste mohli vidět video na našem kanále, najdete ho tam. A za mě Luton Town jasný sestup. Tak to teda absolutně s tebou nesouhlasím. Já si myslím, že budou na 15. až 17. místě a myslím si, že se jim dokonce poštěstí. Taky bych řekl 15. až 17. místo, takže šoupeme tam. Jako další, tady máme Sheffield. Řekl bych, že
Sheffield patří na sestupové příčky, takže šoupneme ho asi na sestup, myslím, že kluci tady se mnou souhlasí. Tak já absolutně souhlasím, myslím si, že budou dokonce poslední. A Já teda taky souhlasím. Takže je tam rovnou šoupnem. jako další tady máme Burnley. Burnley by mohlo jít na 11. až 14. místo. Já bych je tam rád viděl. A uvidíme, co na to řeknou kluci. Souhlasím, šoupnul bych taky Burnley na 11. a 14. místo. Takže asi je tam rovnou šoupnem. Taky souhlasím. Jako další je tady West Ham, který neměl moc dobrou sezonu, ale vyhrál konferenční ligu. A podle mě by se mohl umístit někde na středu. Tak tím, že už mají jistou Evropskou ligu, tím, že vyhráli právě tu Evropskou konferenční, tak bych je taky rád viděl na středu. Já bych teda řekl Evropská liga na pohár, ale kluci mi tady teda přihlasovali na střed. Jako další tady máme Aston Villu. Aston Villa za mě 15. až 17. místo. Co vy na to, kluci? Já souhlasím. Já taky. A dáme Aston Villu před Luton Town? Ano. Samozřejmě. Jako další teda máme Brentford, který podle mě na 11. až 14. místo. Tak co si myslíte? Já bych Brentford dal taky na 11. až 14. místo. Co si myslíš o tom ty? Já bych ho dal na střed, ale 11. a 14. místo možná sedí trošku víc, takže ho tak šoupnem. A dáme ho před Burnley nebo ne? Já bych ho tam klidně dal. Ano. Takže jako další tady máme Crystal Palace, který bych dal na střed. Co na to říkáte? Já bych ho dal na 11 až 14. Já bych ho dal na střed. Takže tam dáme. Další tady máme Fulham, za mě sestup. Za mě taky jasný sestup. A určitě bych je dal ale před Sheffield. Já taky. Já ne. Takže další tady máme Bournemouth. Za mě by to mohlo být takový pěkný 11. a 14. místo. Co si to myslíte? Já bych je dal na 15. až 17. pokud se mnou teda souhlasí. Já bych ho dal na 15. a 17. No. Přesně takhle bych to udělal. Jestli s tím teda souhlasíte. Já jo. No, tak já bych teda Luton dal samozřejmě na vítěze. Ne, za mě mohl by být Luton před Bournemouthem, ale kluci tady řekli, že bude 17. Tak bude 17. Jako další teda máme Everton, který podle mě na 11 až 14. Já bych je dal na sestup. Co vy, kluci? Protože tuhle sezónu neměli úplně dobrou. Já bych ji dal na střed tabulky. Takže tam je šoupnem. 11 až 14. Tak já teda přistoupím na 11 až 14. Tím pádem dáme 11 a 14. Takhle bych to udělal, jestli s tím souhlasíte. Ano. Ano. Jako další tady máme Nottingham Forest, který přišel o pár opor, ale i tak si myslím, že si zaslouží ten střed té tabulky, jestli s tím teda souhlasíte. Já s tím určitě souhlasím. Já taky. Takže ho tam rovnou šoupem. Takže Wolves podle mě na sestup. Tím, že tam toho už moc nezbývá, tak na sestup, ale já bych to klidně jako přeměnil, jestli s tím souhlasíte.
Za mě taky sestup, aspoň pro tentokrát, pak to ještě trošku poměníme, moc mi to nesadí teda Brighton, že by šel na Evropskou ligu, takže pak uvidíme, jak se rozhodneme. Tak jako další tady máme Brighton a ten už patří na tu Evropskou ligu. Myslím si, že vyhrajou ten pohár, ale teď ještě s klukama to tak nějak zkusíme přeházet a pokud s náma v něčem nebudete souhlasit, určitě nám to napište do komentářů. Tak takhle jsme to nakonec udělali, pokud s něčím nesouhlasíte, už jsem říkal, že nám to můžete napsat dolů do komentářů a my se asi u dalšího videa zatím uvidíme, zatím čus! Čau, čau. Čau.